Vážení přátelé, vítejte u nedělní chvilky poezie. Dnes bych vám ráda přečetla báseň Staré ženy od Františka Halase. Smutná odpoledne nedělní, smutná starými paními, které se belají k oknům, starou cestou vyšlapanou v koberci. Starou cestou mezi stolem a lůžkem, mezi zrcadlem a fotografiemi, mezi židlí a falešnou palmou. Opřeny o rám okenní, dívají se do ulic. Odtud ta bezutěšnost odpolední nedělních. Oči starých žen, vyplakané a plaché, tesklivé a mírné, vy oči obrácené k zániku. Úryvky dávné hudby, studánky zasypané, oblohy zatažené, noci bez dnění, dvířka zapadlá, křtitelničky vyschlé, vody bez zrcadlení. Vy oči starých žen, vám svět nic není, vám krása nic není, vám ošklivost nic není. Vy oči starých žen, nesledující hodin, zamíjením dnů se neotáčející, vy oči starých žen. Staré paní kulhají ke smrti a těch několik zastavení na známé vyšlapané cestě. To je jen smítka na výšivce, to je jen skrčený roh po vlaku, to je jen spadlý drobínek, nic jiného ta zastavení neznamenají. Ruce starých žen, žlučí jílu pod rakví, otevřené a prázdné. Vy ruce sedřené a spotřebované, plachetky z tyxu, blíženci modlitby, žezla porouchaná, hnízda křečí, třeslice opuštěnosti, záhonky žil, horodovnice oněmělé, praporky splihlé, marnotratnice schudlé, těžítka bezesnosti. Vy ruce starých žen, šustící listy, obracené, nedočkavostí svítání, obracené utrpení, obracené. Vy ruce starých žen, silné jen tak, aby udrželi kapesník k setření slzy, aby udrželi obrázek v rakvi, aby udrželi kříž, až zatlačeny budou oči. Vy ruce starých žen. Staré paní v koutku své,
zhrbené a světem zapomenuté. Staré paní, jimž děti odešly a zemřely. Staré paní nečekající na vrznutí dveří. Plačící jen ze slabosti očí. Vlasy starých žen. V copáncích stydlivých, šedě vonící. Ty vlasy starých žen. Dýme řídký, hlav dohořívajících, přilbice proražené, popely po slavnostech, třepení korouhví, stříbro netavitelné, rubáši přetažený, věno smrti, smutky hřebenů, krajkový steřele, bílý stude smrtelnosti. Ty vlasy starých žen, nepraskající již při pohlazení. Nikdo v nich hlavu neskryje. Nikdo v jejich tání nesmočí své rty. Nikomu nejsou rouchem obnaženosti. Nikomu nejsou svodem žádosti. Staré paní plné tmy a odcházení, ruce spadlé v klín dvě mrtvých věcí skřížených. V klín v paláci života bývalém, ho domove života, domove rozpadlý. Krov kolen je zřícen, jen syroba tam hnízdí. Mé staré ženy klímající pod světem. Klíny starých žen, jímko dětských nářků a slzí, dusítka mužských vzliků, vy klíny starých žen, kolébky prázdné, pelíšky vychladlé, hrobky chvil milostných, okouzlení odkouzlená, schrány žalných kostí, skrýšky zapomenutých pohybů, stany vyvrácené, spáleniště vyvátá, útulky růžence, opuštěné zálohy budoucích. Vy klíny starých žen, ničí hlava je nezalehčí, strasti kupmo navršeny tu leží, slast v nic léty proměněna. Jen dlaň zániku sem símně sije. Vy klíny starých žen, přímě lásky neudrželi by již. Umírající by vposled nevydechl tu. A kojenec by se rozplakal. Neb kostlivec tam studí. Klíny starých žen, zdvojené štěstí nohou skoro nesvazující a slavná líjen života vychladla. Vy klíny starých žen. Poledne nedělní, smutná tvářemi starých žen, v nich nic se již neobráží, jenom zkomírání, jenom nemoc. Není vzpomínky, není zasnění,
není toužení ani naděje, jenom stáří, jenom červ ještě spící. Tváře starých žen, s clonou minula tak těžce visící, jen kůži odhrňte a je to smrt, vy tváře starých žen. Osiky bezlisté, monstrance nepozdvihované, mozaiky strastí, delty slzí, masky pošinuté, pohřebiště úsměvu. Heraldiko bez vysvětlení, zcvrklá jablka poznání, plástve vybrané, zápisy pomíjejícnosti. Vy tváře starých žen, stín dotyků dávných stemnil je, stín polibků ztracených, zvětralá solí slz, je končina odevzdání vytváře starých žen. Ty oči starých žen, ty ruce starých žen, ty vlasy starých žen, ty klíny starých žen, ty tváře starých žen. O smutná odpoledne nedělní na kříži starých žen. Příjemně melancholické odpoledne nedělní pro vás, přátelé poezie všeho věku.